Beatrice. Beatrice. Sì. Ok. Allora. Tak. Tak. A v klidu s volantem. A přidej. A jedem. Máme rovinku. Budeme za chvilku zatáčet. Tak. Brzdíme. Tak, hezky zatočíme plynule. To je ono, přesto. Ano. Přesně. A jeden plnej. A už přidej, srovnej volant a přidej. A pořádně. A ne, naplno. Neboj se. Teď řaďáš. Ještě pěkně na plný koule. Super. Plynule volant. Neboj se, to je plynulá zatáčka. Drž to, 5 a jedem. 6 to nemá. Tak, budeme brzdit pod mostem a pojedeme doleva. Brzdíme. Doleva. Eli, super. Tady jsme oba na vůli. No, tak a přidáme, máme rovinku. Pomalinku volant, hezky. Good. Tak, tady si dej si 3, pojeď, neboj se, pojeď, plynule, tak, a pojeď, neboj se, a jedem. Plnej knedlík, teď je krásná zatáčka. Tak, brzdíme, promiň, super. S slikem, hezky. A přidej, neboj se. Zřaď až za chvíli, teď. Doleva, hezky, teď a pod mostem ještě jeden, plný knedlík. Máš tam 6 dokonce, podívej. Tak, a budeme brzdit a půjdeme doleva. Perfekt. 4, 3, brzdi, podřazuj, ano, super. A jedem. A teď už tam dej plný knedlík a řadíme až za chvíli. A šlápně na to. 4. 5. Tak. Pěkně. Šlapem na brzdu. OK, a jedem. Neboj, přidej. Tady můžeš. Tak, a dej si tam, přidej 4, tak, a jedem. Super. Plný knedlík a jedem, seš cíli. Tak a budeme brzdit za chvilku. Brzdíme na pedál. No pojď, seš zpomalil moc, dobrý, doprava. Tak, za chviličku se to hezky. Nevadí. Počkej, káby s tou rukou, dej mi pryč. No, doleva pěkně. Teď jsi to přehnal, nevadí, musíš víc zabrzdit. Klidně. Tak, finish.